Dělení jednociferným dělitelem. Začneme připomenutím dělení se zbytkem. 9 děleno dvěmi. 9 do násobku čísla 2 nepatří. Budeme hledat nejbližší nižší násobek čísla 2. Ku číslu 9. Takže 0, 2, 4, 6, 8, 10, 10 už je moc. 8, 8 děleno dvěma rovná se 4. A teď vypočítáme ještě ten zbytek. 4x2 je 8. A kolik chybí do 9? a jedna chybí do devíti. To dáme ten zbytek do závorky. Zbytek máme menší než dělitel, takže je to dobře. To je první známka toho, že jsme počítali dobře a zkontrolujeme to pro jistotu s kouškou. Neúplný podíl 4 vynásovým dělitelem a přidám k tomu ještě ten zbytek. 4 x 2 je 8, Plus 1 rovná se 9, takže výsledek tohoto příkladu se mi rovná s dělencem, takže jsem počítal dobře. Stížíme příkladem do něčeho dvojciferného. 36 děleno 5. Nejbližší nižší násobek ke 36 z násobku čísla 5. 0, 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40 a to už je moc, 30. 5 Děleno 5 rovná se 7. Dopočítáme zbytek 7 krát 5 rovná se 35 a do 36 chybí 1. Zase má menší zbytek než dělitele, takže také dobrá známka. A zkouška 7 krát 5 plus 1. 7 krát 5 rovná se 35. Plus 1 rovná se 36. Tak. No, já bych zkusil tohleto napsat trošičku jinak. Třeba 36 děleno 5. To už vím, že je teďka 7, ale teďka zapíši jinak ten zbytek. 7 krát 5 rovná se 35 a kolik chybí do 36? A jedna. Ten zbytek zapíšu takhle pěkně, jednička jednotka pod jednotky, do sloupečku dopíši sem zbytek. Tak, vemu si tohle číslo, 36 a přidám k tomu ještě jednu cifru a mám z toho 365. Vydělím to znova pěti. No, tak teďka nemůžu počítat hned 365 děleno pěti. To nejde. Musím najít číslo, kam se mě ta pětka vejde. Do trojky se mi nevejde, ale vejde se mě do 36. Když jsem to tady počítal. 36 děleno pěti rovná se 7. 7 krát 5 rovná se 36 a jako jsem to napsal tady přesně pod tu šestku, tady jsem si to zaškrtnul, tak sem a jedna chybí do 36. Sepíši si další číslo, protože to máme o další cifru větší a koukejme se, tady nám vznikl nový příklad. 15 jeleno 5 rovná se 3. A zase zpátky jedu tím násobením. 3 x 5 je 15 a kolik chybí do, 5, do 15? Pardon, zbytek 0. Tak, a já si ještě nechám číslo 365, ale vydělím ho tentokrát třemi. Jdu hledat, co si zaškrtnu. Kam se mě ta trojka vejde? No ta trojka se mi vejde hned do, do té první trojky. 3 děleno třemi je 1. Jedu zpátky násobením, jednou krát tři je tři. A kolik chybí do tří? Nula. Sepíšu další číslo a mám tady další nový příklad. Šest děleno. 3, 6 děleno 3 je 2, jedu zpátky násobením. 2x3 je 6 a kolik chybí do 6 a 0 Sepíši další číslo a vzniknul mi nový příklad. 5 děleno 3, to se rovná 1, 1x3 tři je 3 a kolik chybí do 5 a 2 chybí do 5. A to máme zbytek, protože dál už nic sepisovat nemusíme. Takže takhle se písemně dělí, takže to zkusíme ještě na dalším těžším příkladu. 4832 a zkusíme děleno třemi. Takže hledám číslo, kam se mi ta trojka vejde, odkaď můžu začít. O čtyř. 4 děleno třemi, tak to se rovná 1 a jedu zpátky násobením. 1 krát 3 jsou 3 a kolik chybí do 4 a 1. Se píší další číslo a vznikl mi nový příklad. 18 děleno třemi. 18 děleno třemi, to se rovná 6, jedu zpátky násobením, 6x3, 18, a kolik chybí do 18? A 0 se píší další číslo. Máme zde další příklad. 3 děleno třemi. Tak to se rovná 1. 1 krát 3 rovná se 3. A kolik chybí do 3 a 0? Se píše další číslo, a máme tady další příklad. 2 děleno třemi. No, tak to je 0. 0 krát 3 je 0, a kolik chybí do 2? A 2. 2 je zbytek. Takže 4832 děleno třemi rovná se 1610 10 a zbytek ještě je 2. Tak zkusím toto samé číslo. 4832 vydělit jiným dělitelem. Třeba devítkou, ať to stojí za to. Tak, jdu hledat Číslo, tak kam se mi ta devítka vejde? Do čtyřky, to je málo. 48, to už je lepší, takže si ji zatrhnu a začneme počítat. 48 děleno 9. Takže 48 děleno 9. Nejbližší nižší násobek 45. Takže to bude 5krát. 5krát Pět 9 rovná se 45. A kolik chybí do, do 48? 3 ta trojka je menší než devítka, takže zase dílčí takový já zpráva, že počítáme dobře a se píšeme další číslo. 33 děleno 9. Hm, nejbližší než násobek 9. 27, 27, takže to je 3 krát. 3 9, 27 a kolik chybí do 33, 6. Tak, 6 je menší jak 9, zase to vypadá dobře, se píší další číslo, 62 děleno 9, nejbližší nižší násobek, aha, aha. 54, 54 děleno 9, tak to je 6, 6 krát 9 rovná se 54, a kolik chybí do 62, no 8, takže nemám co sepisovat dál, takže tohle je zbytek, takže 4832 děleno 9 je 536 a ještě se zbytkem 8. No ale tyhle ty příklady, to už by chtělo opatřit zkouškou. My jsme tady u těch předcházejících trošku tu zkoušku opomíjeli, ale ne, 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 musíme to vyzkoušet, jestli jsme počítali dobře. Takže se vrátíme dopředu a podíváme se, jak se ta zkouška dělala. Čili Zkoušku jsme udělali tak, že neúplný podíl jsme vynásobili tady dělitelem a ještě přičetli jsme k tomu zbytek. Tak vrátíme se dolů. Takže neúplný podíl 536 vynásobíme dělitelem. Tak, tak to musíme nejdříve vynásobit. 9 x 6 rovná se 54. Pětku připočítáme. Čtyřku napíšeme. 9 x 3 rovná se 27 a teh 5 rovná se 32. Dvojku napíšeme, trojku připočítáme. 9 x 5 rovná se 48 a ty 45, pardon, už předbíhám trošku, 45 a ty 3 rovná se 48. Vemu to zezadu, abych to měl pěkně pod sloupečky a dopíšu. 4824, 4832, počítal jsem špatně. Ne, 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 zapomněl jsem na zbytek, když jsem říkal, že to musím ten zbytek ještě do, do dopřičíst. Os 4824 plus těch 8. Takže jdeme na to. 8 a 4. 12, dvojku napíšeme, jedničku přičteme a přičteme ji k dvojce. Trojka tady je 0, čili a 8 je 8, 0 a 4 je 4. Tak se na to podíváme. 4832. 4832. Takže jsme počítali dobře a doufejme, že vy budete také vždy dobře počítat.